Všechno to začalo o letních prázdninách roku 1989. Moje nejlepší kamarádka Sofie odjela na prázdniny do Maďarska. Já zůstala doma v Lipsku a starala se o jejího pejska Sputnika. Bez Sofie bylo léto strašně dlouhé. Sofie se ti už zítra vrátí. Prázdniny skončily, ale Sofie se nevrátila. A moje velké dobrodružství, jak vrátit smutného Sputnika zpátky Sofii, začalo. Fanny a pes. V kinech od 9. listopadu.